Zakopat bude. Tamhle se to zapamatovat a zavřít. Dušánku. Zdraví. Pozdrav. Ahoj. Ahoj. Dělej. Nekřič. Zdarec. Ne, řekni ahoj. Co to je? Počkej, pozor. Dušánku, to seš ty. Nech ho, neobtěžuj ho. Já se těšuj. No tak pozdrav, ne? Čau. Představ se. Musíš se představit. Čau lidi, vítám vás z Nino.cz s Martinem. Neboli s mým synovcem, Martin nevidí, to musíš sem. On bude natáčet pro vás vlogy. Já jsem to jenom udělal, teď kraviny, slabé. No a tady to, on mu bude pomáhat, že jo? No, takže to je všechno, zatím čau.